Kostel všech svatých. Kostel všech svatých byl zapsán podle dochovaných pramenů již ve 14. století. Základní kámen novostánku byl položen 6. srpna 1740. Nejvýznamnějším místním knězem se stal Jan Nepomuc Žiba, který požadoval Marii Terezii Savojskou, panovnici uříněvského panství, aby buď to rozšířila původní kostel, nebo dala vystavět nový. Když viděl, že starý kostel je již nedostačující, podnikl v roce 1739 cestu do Vídně. Při bourání kostelíka byl nalezen letopočet červenou barvou. Na jižní straně jsou sluneční hodiny. U nynějšího kostela jsou zachovány schody, které spojují objekt kostela a bývalého zámku. Užívala je patrně vrchnost jako zvláštní vchod. Více informací najdete na Wikipedii nebo v knize Uřiněves a okolí.